Ahoj, já jsem Bratříček, malý youtuber, který vysílá z tepla své pracovny. Na internetu je obsahu přehršel, ale důvěřovat se nedá vlastně nikomu. Všichni se tváří jako objektivní, zatímco se nám snaží mazat med kolem huby nebo do nás vštípit své vidění světa. Mě osobně to dovedlo do stavu úplné informační apatie. Přestal jsem číst média, přestal jsem se zajímat o světové dění, kašlal jsem na názory. Přitom mě politika a diskuze o veřejných tématech vždycky zajímaly a bavily. Jenže nejde to praktikovat, když vás potom po chvíli rozbolí hlava. A tak jsem se rozhoupal a zkusil to udělat po svém. Když už o sobě takrát tvrdím, že raději činím, než lamentuji, měl bych to dokázat. Založil jsem tedy kanál Bratříček. Cíl byl poměrně jasný. Nebudu se ani pokoušet hrát si na objektivního. Vezmu nějaké zajímavé téma, seženu si k němu dostatek informací a vytvořím si názor. Subjektivní názor. Ten zpracuji a vypustím do světa. Co se může stát? Když budu mít pravdu, alespoň najdu lidi podobného smýšlení. A když pravdu mít nebudu, alespoň najdu někoho, kdo mi pomůže můj názor vytříbit. Vždy mohu jen získat. Po měsíci práce s vědomím toho, že mě odebírá jenom pár mých přátel, to náhle vybuchlo. Tedy na můj vkus. Teď, 3 měsíce po nahrání prvního videa, čítá komunita kolem kanálu Bratříček 5 000 lidí. To není žádné závratné číslo ve světě internetu, ale pro člověka s mikrofonem a kamerou a jenom svými názory, to znamená, že koncept funguje. Internet demokratizoval obsah. Máme každý možnost zavřít se do své sociální bubliny a vybrat si z desítek více či méně profesionálních médií, které píší obsah přesně na míru nám. Autoři těchto médií hladí vaše ego a jenom vás utvrzují v tom, že váš pohled na svět je ten jediný správný a všichni okolo jsou jenom zmanipulované ovce. Jsme rozdělená společnost. Ačkoliv je to otřepané heslo, je to také výstižný popis reality. Jak se můžeme spojit? Rozhodně ne tak, že budeme všichni stejně volit. A už vůbec ne tak, že budeme mít všichni úplně stejné názory. Od toho tady parlamentní demokracie není. Naopak, diverzita našich voleb a různorodost parlamentů zaručuje, že každý šílený nápad bude řádně prověřen předtím, než vejde v platnost. Tedy zní to skvěle, samozřejmě to tak úplně nefunguje. A v tom nalézám právě ten prvek spojení společnosti. Spojíme se a vyžadujeme po politických stranách, aby dosazovali pouze ty nejlepší lidi do vysokých funkcí. Odmítněme papalášství, intriky a trafikaření. Buďme nároční, všichni. Levičáci, pravičáci, liberálové či konzervativci, staří i mladí. Já se považuji za pravicově konzervativního voliče. Mé volby vždy směřovaly doprava. Sami ale víte, jak těžké je najít stranu, která by vám opravdu sedla. Trpíme akutním nedostatkem osobností napříč celým politickým spektrem. Budu raději mít levicově progresivního ministra zahraničí, než pravicového kriminálníka, který je ale ze strany, kterou jsem já volil. Já nepotřebuji mít pravdu. Já se snažím k pravdě dopracovat. A k tomu mi pomáhá právě komunita velmi inteligentních lidí, která se kolem kanálu Bratříček tvoří. Dovolte mi, abych i vás pozval do diskuze a k mé tvorbě. Pro začátek bych vám doporučil několik videí, ve kterých zjistíte, jaké mám myšlenky a pohnutky. Uvidíte mé silné stránky i slabiny a díky tomu ztratíte pocit manipulace, který máte z rádoby objektivních médií. Ve finále to pak bude, jako byste seděli se sousedem v hospodě a mluvili o politice. Možná se něco naučíte, ale spíš si myslím, že něco naučíte vy mě. Možná najdete člověka, který má stejné názory jako vy, nebo alespoň někoho, kdo je silným oponentem vašich názorů a je hodný respektu. Každopádně jsem přesvědčený o tom, že vám ten kanál má co nabídnout. Hodně o tom vypovídá i tento obrázek. Na kanále jsou nejenom voliči všech možných stran a všemožných názorů, ale také lidé všech věkových skupin. Ta diskuze díky tomu dostává úplně nový rozměr. Ti lidé jsou spojení. Ne názory, ne rozhodnutími, ale prioritami. Všichni chtějí odburanit naší politickou scénu, všichni chtějí zastavit papalářství a plýtvání. Zkuste video Býval jsem liberál, pak jsem spolkl červenou pilulku. Nebojte se, není to video, které má za úkol vás přesvědčit o tom, že je důležité být konzervativec. Jenom v něm popisuji, proč já se označuji za konzervativce. Nebo zkuste video s provokativním názvem Miluj své peníze, ve kterém se snažím zajímavým způsobem vysvětlit, proč se označuji za pravičáka. A do třetice doporučuji video Tradiční rodina, potrava pro supy, ve kterém popisuji téma homosexuálních svadeb a problémů tradiční rodiny. Pokud vás z těchto videí nebude bolet hlava, doporučuji dát odběr mému kanálu. Každé pondělí pak ve 20.30 livestreamuji a odpovídám na vše možné otázky. Můžeme se o těch tématech pobavit více do hloubky. Užijme si společně svobodu slova. Užijme si hledání pravdy. Užijme si to vzácné místo, kde nás z politiky nebolí hlava. Lepší svět vybudujeme spoluprácí odlišných lidí, ne snahou změnit k obrazu svému. Těším se na vás. Bratříček.